Čus lidi, vítejte u dalšího videa a dneska si zahrajeme Sudden Death Challenge s opravdu šíleným deckem. Dámy a pánové, podívejte se na to. Máme tu balón, freeze, clone spell, lumberjacka a spoustu dalších kravin a je to prostě absurdní deck. Myslel jsem si, když jsem ho viděl poprvé, že nemůže fungovat. To jsem ale ještě nevěděl, že ho sestavil Colton, což je jeden z nejlepších hráčů USA a dal s ním 12 winů. Takže my se dneska o těch 12 winů pokusíme taky a držte mi teda palce, ať se mi daří stejně jako Coltonovi, protože už jsem to jednou projel. A ještě předtím, než začneme, tak se podíváme na výhry. Hlavní výhra je 32 000, potom za 10 winů je to 16 000 a takhle se stupně po dvou winech, vždycky je to dvojnásobek, takže 8, 4, 2 a tady byl 1 000 a to už jsem vyhrál. Takže já to nebudu dál zdržovat a jdeme do bitvy a snad vám dokážu na ten deck představit dostatečně dobře, je to opravdová šílenost, takže občas se to povede, občas ne, takže fakt držte ty palce. Začneme lumberjackem dozadu, což je docela pěkný, protože nám dropne ten rage, jakmile umře. A uvidíme, co hodlá udělat náš oponent. Dobrý. Máme tady asi šípy proti tomu. Freeze. Klon. A koukejte se na to. Wow, viděli jste to, za 30 sekund jsme vyhráli. Já jsem úplně čuměl. Takže doufám, že vy taky. A do tak těch 6 winů by to měl být hodně OP deck. Potom už je to s ním trošičku těžší, protože ty zkušenější hráči samozřejmě vědí, jak proti tomu hrát, zvlášť když ten deck už se nějak trošičku proslavil. Takže ho lidi znají a vědí, co proti němu dělat. Každopádně jdem do druhé bitvy a doufujeme, že to vyjde stejně jako předtím. Máme tady Lumberjacka, což je superový proti tomu Hogovi, sice má tam Ice Spirita, ale nevadí. Hog by si měl dát maximálně 3 hity, dal dokonce jenom 2, hodím tady ještě Ice Spirita, možná šípy na princesku. Uvidíme, co to udělá, Lumberjack asi umře, ale předtím stihne dát 2 hity, což je pěkný, Mega Minion zabije jeho miniony, chci se stih obtočit už Hoga, ale v pohodě. Teď bychom tady měli rozjet opravdu silný push a mám teda připravený freeze i klon, což je všechno, co potřebujeme. Možná jsem měl freeznout tu princesku radši, ale dobrý. Šípy, klon spell. Wow, vidíte to? Pěkná druhá výhra. Tohle to, když se podaří, tak je to OP jak svině. Tak jo, máme, jsme už splnili ten quest, ještě jedna výhra a splníme ho. Na ten speciální 20 gemů za to dostaneme, no už jsem to koupil za 100, takže moc se to nevyplatilo. Nevadí. Jdeme do další bitvy a tentokrát budeme hrát proti Big Zizimanovi a snad to nebude tak těžký oponent. A uvidíme, co bude hrát. Hraje Valkyrie s Hogem. Tady to bude se freeznout a hodit tam Lumberjacka, aby všechno zabil, Mega Miniona, všechno. Možná Ice Spirita, Hog přesto stih dát nějaký ty hity. Budem tady muset šípnout tu Vičku, ale to nevypadá dobře, protože Mega Minion předběhnul toho našeho Ice Golema. A myslím si, že stih... Oh, Golem! To nevypadá moc dobře, dámy pánové. Nevypadá vůbec dobře. A já momentálně nevím, co proti tomu dělat. Možná šípy. Cokoliv. Hlavně to zabijte. Ta mušketýrka je stále naživu. Zase děláte prču. Wow. Tady by to chtělo šípy, ale myslím si, že tohle je good game. Zajímavý deck, co hrál náš oponent. A dost OP, teď si mi to ještě laglo, ty šípy. A jo. To už asi neudefuju. No, asi fakt ne. Tak jo, tentokrát se mi to nepovedlo. Jak jsem říkal, tady s tím deckem je to buď a nebo. Pokud se vám to nepodaří vyhrát na první push, tak většinou to prohrajete. Ale je to neskutečná sranda a přesně proto tady ten deck jsem vám chtěl ukázat a taky proto ho hraju. Takže nevidím balon v naší rotaci, ale máme Lumberjacka, což je naše nejlepší defenzivní karta, takže je to pěkný. Můžeme s ním hezky začít, ou, oh, má tady golema, toho se pokusíme využít, ale nevidím ten náš balon nikde, už sice jo, ale je na to možná moc pozdě.
Chtělo by to freeze. I klon možná. O, podařilo se mi freeznout oboje, teď je to buď anebo, dáme pánové. Použil zap, takže nemůže zapnout ten náš klonutej balon a dámy pánové, zase rychlá hra, za 30 sekund jsme vyhráli a porazili golema. Good game a splnili jsme ten quest, o kterém jsem mluvil. Jdeme se ho vyzvednout, pěkný, máme 20 gemů a jak vidíte, pomaličku se mi tady plní ta legendary chest, takže brzo ji otevřu a možná natočím nějakou otvíračku. Uvidím, každopádně jdeme se vrhnout do naší čtvrtý bitvy. Pátý? Nevím, jednou jsem prohrál, takže do naší pátý. OK, teďka nemáme moc dobrou starting hand a to je mohl být velký problém. Uvidíme, co se rozhodne dělat náš oponent, hlavně co bude hrát. Je možný, že bude hrát stejný deck jako my, to ale není teďka ten případ, protože hraje Royal Gianta a tady to budeme muset možná freeznout, aby ten Hokrider nedal moc velký damage. Měli jsme ještě Ice Spirit a ten by ho měl freeznout hnedka, jak ho odfreezne ten freeze. To znělo možná divně. A teďka nám tady jde balón, který sklonuju. A wow, vidíte to? Oh, ale tady budeme muset... Oh, co to je? Freeze rychle na všechno. Tady jsem nějak trošku zapomněl, že tady máme dva Royal Gianty. A tohle bude hodně zajímavý. Pěkný, nějak jsme to ještě udefovali, ale bude to hodně těsná hra. Má toho Hokridera, ano, na pánové. A je, freeze. Cokoliv. Já si nemyslím, že tohle máme šanci vyhrát, ale další velice zajímavá hra. Nedali jsme to tím prvním pushem a to byl problém. Balon to nestihli dodělat. Stačilo o jednu sekundu víc, o půl sekundy a ten balon mi tam hodil tu třetí devbombu a ne třetí devbombu, třetí bombu prostě a rozbil by tu taverku. To se bohužel nestalo, takže jsme na třech vinech a dvou prohrách, což není úplně nejlepší, ale snad dneska dáme aspoň ty čtyři viny. Já v to doufám a já v to i docela věřím. Takže máme zase Lumberjacka a dokonce i balon, máme dobrou starting hand, takže kdyby se to mohlo i vydařit, možná ho tady takhle překvapím, ale uvidíme. Oh, tohle by mohlo pro něj být hodně špatný. Oh, pojď, klon. Ten Ice Wizard, ten Electro Wizard, ale bude problém. Ten klon byl špatný ode mě. A co teďka my budeme dělat s tou pekou? Šípy jsem hodil jen tak. A předtím a to bylo špatný. Teď jsme si se k ním stihli prosajklovat. Ale co my teďka budeme dělat proti tomuhle? Oh, Pekka je na naší věži. Ne. Zkusíme před ní takhle nenápadně strčit Elite a Executioner, co? Na druhé straně. Dobře, moc se to nepovedlo. Nevadí. Tak jo, já myslím si, že mohli bychom tomu dát ještě jednu šanci, sice teď jsem to projel několikrát za sebou a čestně nic extra dobrýho nebylo. Utratím za to dalších 100 gemů a nevadí, je to sranda a o to jde. Takže dáme si to podruhý, někdo si dokonce stěžoval, že by ty videa měl dělat půlhodinový, což asi pak dělat nebudu, protože si myslím, že většinu z vás by to nebavilo, ale teď možná vyhovíme a video prodloužíme tím, že to koupíme znova. Tak a zkusíme tady se překvapit. Uvidíme, co proti nám bude mít. Možná, že má úplně ten stejný deck, což je dost možný. Dobrý, pojď, freeze. A pojď, ještě klon. Rychle. Wow. Nestih to, těsně jsem to nestih. A ten balon nestih hodit tu devbombu a on má teďka. A je. Má ten stejný deck, že jo? Když to freeznu, ajaj, co tím budeme dělat? Asi dorovná náš damage, přesně tak, ale teďka je šance naše přesunout se do útoku a něco s tím udělat. Freeznem všechno a to by mohl být náš konec, teď jsem selektoval Lumberjacka a
Ten lambrček nám dodělal taverku. Wow. Good game. Chtěl jsem vám ukázat, jak tady ten deck funguje, ale zatím to dost lamem. Několikrát jsem sice předtím vyhrál, ale... Je to zajímavý. Nevadí. Jdeme na to. Položíme Ice Golema zase dozadu. Oh, Hawk Rider, ale máme tady Ice Spirita proti němu, což je v pohodě. Možná nedá ani jeden hit. Nakonec to stih. Hodíme se zase i balón. Můžeme tak šípy proti nějakým hnusům, co by tam mohl dát. Asi se nakonec ale hodíme freeze. Mohlo být lepší. Clone spell. Dobrý, pěkný a tohle bude konec. Zase ve 30 sekundách. Náš oponent je hodně nahněvaný, ale nevadí. Máme jeden win. A jsme na tom nic moc, no, ale nevadí. Jdeme do další bitvy. A uvidíme, co bude Eduardo dělat. Položíme Ice Golema dozadu. Má archerky, takže mohl by mít zase nějakýho Hawk Ridera. To si myslel. Ještě jsem toho Lumberjacka dal trošku dál, takže to přežije. A... To nebude zase tak úplně dobře. Ale měl by to být docela v pohodě. Uvidíme, co udělá ten balon. Jsme to tady šípnout. Stihnu to freeznout, doufejme, že jo. Hnusnej elektrovizát. Už jsem chtěl říct, že jsem to stih, ale nestih, bohužel. Jako dáme sem Ice Golema a čím díl jsem v té hře, tím podle mě mám menší šanci to vyhrát. Protože tady ten deck s tím vyhráváte prostě, když se vám to podaří nepopoví, což mě se jaksi nepovedlo. Tak Fireball naštěstí nezabije Mega Miniona, takže by to mělo být v pohodě. Dáme sem Lumberjacka. Šípy na Goblin Gang. Zároveň na Elektrovizarda. Rád bych freeznul ještě něco k tomu, ale nemůžu freeznout všechno. Uvidíme, jestli balon něco stihne udělat. Nestih, co to je? Podvod. Ne. A vypadá to, že tohle bude good game. Jo. Tak jo, je to 1-2. To není zrovna dobrý skóre, ale nevadí. Jdem do poslední bitvy, zjevně tady ten deck neumím hrát. Jde o to odhadnout tu situaci, kdy použít ten freeze a kdy clone spell. Nebo kdy šípím a zjevně to já neumím. Nevadí, začneme Ice Spiritem vzadu. Budeme ho asi následovat balónem. Lumberjacka hodím na druhou stranu. A já teďka tady hraju docela zajímavě. Tím myslím docela zvláštně. A musím je tady naklonovat. Oh, chtělo by to spíš ty šípy. A teď co budeme dělat proti tomuhle, ale. No. Asi budeme se prýznout. A on tam má dvě minipeky, nebo co to je? To druhý je Wizard, co? Ajajaj. Jako dámy pánové, myslím, že tohle bylo dobrý video. Hodně jsem to kazil a když jsem zbytečně utratil spoustu gemů. Ale i přesto, pokud chcete tady ten deck zkusit, určitě ho doporučuji, je to sranda. Jde s ním vyhrát, jak jste sami viděli, v prvních 30 sekundách, což je úžasný. Nevadí, jdeme si otevřít tu čestku. Nic extra od toho nečekám, jeden epic, to je docela dobrý. Za to, že jsem dal jeden win. Takže tohle bude konec dnešního videa. Já doufám, že se vám líbilo, i přesto, že jsem to jako vždycky pokazil. Hod můj skill dneska nebyl dostatečně velký na to, abych s tímhle s tím deckem dal ty 4 viny, který jsem si na začátku předurčil. Každopádně, pokud se vám video líbilo, dejte dolů like, můžete dát taky odběr. Nezapomeňte, že v popisku můžete hlasovat pro to, na jakou kartu mám natočit, jak counterovat a používat. Zatím tam vedou Pekka a Eliky, ale samozřejmě to můžete změnit. To už ale opravdu bude všechno a uvidíme se u dalšího videa. Zatím čus!